Hovory s Bohem pro mladé Neil Donald Walsh Kapitola 17. Utrpení a smrt Druhá část Je pravda, že někteří psychicky nadaní lidé jsou schopni komunikovat s dušemi ze snulých? Proč naši zesnulí příbuzní nemohou komunikovat přímo s námi? Oni to dělají, Alexi. Nechci mluvit nesrozumitelně, a proto uvedu příklad. Naše přítelkyně Viktoria, která mi dala předešlou otázku, právě dostala zprávu od svého otce. Zda tomu věří, nebo ne, to záleží jen na ní. Ale nic to nezmění na skutečnosti, že ji k této knize přivedl její otec, aby jí řekl přesně to, co potřebuje slyšet: že on je v pořádku, že ona je v pořádku, že všechno, co se stalo, je dokonalé a že by z toho měla mít radost. Myslíš, že mi Viktoria položila tu otázku náhodou? Myslíš, že na ní dostala odpověď náhodou? Alexi, náhody neexistují. No, ne. Vysvětlím ti to podrobněji. Tvoji příbuzní, kteří umřeli, mohou být s tebou okamžitě. Rychlostí myšlenky. Ve skutečnosti s tebou už jsou, přicházejí s úsměvem a s radostí a zahrnují tě láskou. Pokud se dostatečně otevřeš, budeš schopen to vnímat. Když pocítíš tuto energii světla a lásky, neříkej si, že to je pouhý výplod tvé představivosti. Je to nejlepší druh myšlení, jakého jsi schopen. Pamatuj si tohle. Co si myslíš, to se ti stane. Budeš-li si myslet, že tvoji blízcí jsou s tebou, zejména v okamžiku, kdy potřebuješ jejich radu, otevřeš se této pravdě a budeš cítit, že jsou s tebou, kdykoliv je zavoláš. Budeš-li si však myslet, že to je pouhý výplod tvé představivosti, že se ti to jen zdá, pak to nebudeš schopen cítit. A nebylo by lepší požádat o pomoc nějakého psychotronika, je-li pravda, že tito lidé jsou schopni komunikovat s duchy? Všichni jste schopni komunikovat s duchy. To se ti snažím vysvětlit. Ale ujasněme si, co myslím slovem duch. Nemluvím tu o tom, čemu obvykle říkáte duch. Když použiji slovo duch, hovořím o té části lidského já, které se říká duše. Duch je totéž co duše? Ano. Jistě jsi slyšel, že člověk je trojediná bytost, která se skládá z těla, mysli a ducha. Tato třetí část vaší bytosti je duše. Duše je podstatou toho, čím jste. Je to ten nejzákladnější prvek vašeho já, neboť z ducha se všechno rodí a k duchu se všechno vrací. Každý z vás je schopen komunikovat se svou vlastní duší a teprve pak s dušemi druhých. Pokud však nejsi v kontaktu se svou vlastní duší, je obtížné komunikovat s dušemi druhých. Pokud nevnímáš přítomnost vlastní duše, je velice obtížné vnímat přítomnost cizí duše. Proč? Protože z duší se můžeš dostat do styku pouze na duchovní úrovni. Duše je ta část tvého já, která je spojena se vším ostatním. Tělo je ta část, která je oddělená. Mysl je mostem mezi těmito dvěma částmi. Jak mohu najít svou duši prostřednictvím své mysli? Prostřednictvím myšlenek především musíš věřit, že máš duši. Musíš chápat, čím opravdu jsi. Jsi duchem, který žije v těle a používá mysl. Pamatuj si tohle. Ty nejsi svým tělem. Tělo je něco, co máš. Nejsi ani svou myslí. Mysl je něco, co máš. Podstatou toho, čím jsi je tvoje duše. Používej své mysli jen k tomu, aby si uvědomil, že máš duši, kterou má smysl hledat a že nejsi svým tělem ani svou myslí. Pak přestaň myslit. Zbav se všech myšlenek. Vyčisti si hlavu a vnímej, co prožíváš. Jak se to dělá? Existuje mnoho způsobů. K velice účinným způsobům patří klidné rozjímání a modlitba. Proto těchto metod užívají mniši v klášterech. A já si myslel, že se mniši v klášterech snaží navázat spojení s Bohem. To samozřejmě dělají. A když navážou spojení se svou vlastní duší, jsou ve spojení s Bohem. A opak je také pravda. Musím tedy žít jako mnich, jestliže chci navázat spojení se svou duší? Ne, to nemusíš. Je to jen jeden z mnoha způsobů. Okamžiky klidného rozjímání si můžeš najít ve svém každodenním životě. Zpočátku ti to bude připadat obtížné, pokud žiješ velice aktivním životem, což platí o většině mladých lidí. Ale budeš-li se opravdu snažit, časem se to naučíš. Nevím, jak ti to říci, ale modlením mě moc nebaví. Modlitba je prostě jen upřímná touha po něčem. To jsi nevěděl? Ne, to jsem nevěděl. Z toho bys měl mít radost. Každá upřímná touha je modlitbou. Může to být prostě přání poděkovat. Nebo touha po něčem, co si přeješ. Ale chceš-li opravdu poznat Boha a chceš-li si opravdu uvědomit svou duši, pak nepotřebuješ žádnou jinou modlitbu. Občas se můžeš pomodlit, mnoha lidem to pomáhá, ale není to něco, co bys musel dělat. Modlitba je prostě způsob, jak formulovat to, co tvé srdce už dávno ví? Rozumím, ale mě moc nebaví ani klidné rozjímání. Nikdy nechodím na dlouhé osamělé procházky lesem. Posloucháš někdy sám hudbu? Jasně, chci snad říci, že poslouchat CD je klidné rozjímání. I to může být rozjímání. Klidné rozjímání nemusí být nutně tiché. Může to znamenat, že uklidníš svou mysl a soustředíš se jen na to, o čem rozjímáš. To, na co se soustředíš, když jsi o samotě, může mít velký vliv na tvé já, zejména, když o tom přemýšlíš často. Proto si pečlivě vybírej náměty k přemýšlení. Když posloucháš nějakou hudbu, uvědomuj si energii, kterou ti to dává. má nějaká píseň slova, přečti si je. Uvědom si, kam tě píseň přivádí. Chceš tam být? Nesnaž se posoudit, zda je to dobrá nebo špatná hudba, a nikomu nedovol, aby to dělal. Zeptej se sám sebe, zda je to energie, na kterou se chceš soustředit. Když se soustředíš na svou duši, ať už při poslechu hudby nebo jakýmkoliv jiným způsobem, určitě ji najdeš. Ve skutečnosti ovšem nic nenajdeš ani neobjevíš jen si uvědomíš to co jsi vždycky měl můžeš mi říci ještě o jiných způsobech jistě například psaní deníku je další dobrý způsob jak se soustředit na vlastní duši je to výborný způsob, jak najít či objevit své vlastní já. Další dobrý způsob je meditace. Také jsem hovořil o procházkách a jízdě na kole a o dalších způsobech, jak se zbavit každodenních starostí. V každém případě musíš vyprázdnit svou mysl. Abys udělal místo pro svého ducha. Je mnoho způsobů, jak vnímat vlastní duši. Důležité je žít plně v každém okamžiku. To se mi líbí, to jsi vyjádřil dobře. Děkuji. Ale trochu jsme odbočili od tématu. Mluvil jsem o tom, že pro lidi nadané psychickými schopnostmi je snaží navázat spojení s duchy. Rád bych věděl, zda takoví lidé opravdu existují. Psychotronici a média nejsou neobyčejní lidé se zvláštními schopnostmi. Jsou to lidé jako jsi ty a mají stejné schopnosti. Řeknu ti, jak poznáš, zda je někdo skutečně psychotronik. Opravdový psychotronik se nesnaží nikoho přesvědčit, že má schopnosti, které druzí nemají. Naopak ti řekne, že k navázání kontaktu s tvými blízkými používá tvých schopností psychotronici vlastně jen zesilují signál, jejíž přijímáš ty. Vnímají tvou energii, nikoli nějakou cizí energii. Jsou vlastně reproduktorem, jenž zesiluje dosud tichý hlas moudrosti a porozumění v tvém vlastním nitru. K tomu, aby zvnímal lásku a přítomnost svých zesnulých příbuzných, nepotřebuješ psychotronika ani médium. Je ovšem pravda, že ti to mohou usnadnit lidé, kteří jsou obzvlášť citliví na tyto energie. I ty se můžeš naučit vnímat tyto energie. Kdy půjdu do nebe? Už teď jsi v nebi chrysi. Nebe lze prožívat všude, ale je smutné, že si to většina lidí neuvědomuje. Nebe na zemi znamená, že prožíváš všechno s vzrušení, krásu, radost a štěstí v každém okamžiku svého života. K tomu, abyste žili v ráji, Nepotřebujete víc než to, co jsem vám dal. Vaše planeta je ráj a když otevřete oči, uvidíte to. Pokud si přeješ dozvědět, kdy umřeš, na to ti nemohu odpovědět, neboť to je rozhodnutí, které musíš učinit ty sám. Až uvidíš, že nastala pravá chvíle, pak se rozhodneš. Neuděláš to ani o minutu dříve či později. A bude to tvoje rozhodnutí, nikoli moje. Pořád opakuješ to tež, ale já mám pocit, že nerozhoduji o ničem. Zdá se, že život se prostě děje. Musíš změnit svůj pohled na život. Život vytváříte všichni společně. To se vám tu snažím vysvětlit. Chceš-li změnit, co prožíváš, změň způsob svého myšlení. Začni mluvit jinak a začni dělat jiné věci. Tvůrčí proces se skládá ze tří částí a je to nejmocnější nástroj, Jaký jste kdy dostali? Tak dobře, už rozumím, ale ještě jsi mi neodpověděl na mou nejdůležitější otázku. Proč musíme umřít? Proč nemůžeme žít věčně? Věčně žít můžete a také věčně žijete. Nikdy neumřete. To se vám tu snažím vysvětlit. Žijete věčně a občas jen měníte podobu. Moc dobře víš, na co jsem se ptal. Proč musíme opustit své tělo? Nikdy jsem neřekl, že musíte opustit své tělo. Sami jste si to vybrali. To je zjevné už z toho, jakým způsobem žijete, a jak se svým tělem zacházíte? A také z toho, jak ničíte své životní prostředí. Mohli byste žít ve svém těle mnohem déle, než si myslíte? Mohli byste žít déle, kdybyste se řídili alespoň některými radami, které jsem vám dal? Musíte si však uvědomit, že to, čemu říkáte smrt, Není nic špatného. Smrt není nic špatného. Pokud si to nemyslíte, tak ne. Všechno záleží na vašem pohledu na smrt. Vaše názory utvářejí váš život. Bojíte-li se toho, co se vám stane po smrti, pak je přirozené, že máte ze smrti strach. Věříte-li, že smrt je konec života, pak je přirozené, že se smrti bojíte. Pokud však víte, co se vám stane po smrti, jste naprosto klidní. Můžete být sice trochu smutní, ale zároveň se na smrt těšíte jako na něco vzrušujícího, například jako na změnu zaměstnání nebo na nové město. Do kterého se stěhujete? Ty přirovnáváš smrt ke změně zaměstnání nebo ke stěhování do neznámého města? Použil jsem toto přirovnání jen proto, abyste mi lépe rozuměli. Ale když o tom teď přemýšlím, je to skutečně velmi podobné. A když si uvědomujete, že smrt není konec života, nepřipadá vám tak strašná. Ale kam půjdu? Do nebe nebo do pekla? Tahle otázka dělá starosti mnoha lidem, proto mi dovolte, abych vás jednou provždy uklidnil. Vrátíte se domů ke mně. Peklo neexistuje, jak už jsem řekl. Ale také jsi říkal, že člověk, který je oddělen od Boha, prožívá peklo. Ano, to je pravda. Vidím, že dáváš pozor. Dovol mi tedy, abych ti vysvětlil, co se stane v okamžiku smrti. Konečně jsme se k tomu dostali. V okamžiku smrti. Budeš prožívat to, co jsi spřál nebo očekával. Váš duchovní život se utváří i po smrti podle toho, co si myslíte a čemu věříte. Takže, když si myslím, že půjdu do pekla, znamená to, že půjdu do pekla? Kdybys chtěl mohl by si zvytvořit pekelný zážitek. Ale to děláte na zemi také a přesto žijete. Takže v takzvaném posmrtném životě to může být podobné. A v okamžiku, kdy se rozhodneš, že nechceš prožívat peklo, můžeš to změnit. Pak poznáš, že jsi opravdu v nebi, kde můžeš prožívat co chceš? Jak to vypadá v nebi? Jak budeš chtít? Kdy tě potkám v nebi? Kdykoliv budeš chtít? Setkám se v nebi se svými blízkými? V okamžiku smrti budeš obklopen svými blízkými, kteří už umřeli. Přivítají tě s láskou a radostí a budou tě vést, pokud si to ovšem budeš přát. Co to znamená? To znamená, že když budeš chtít, setkáš se s nimi a když nebudeš chtít, pak se s nimi nesetkáš. Sice tam všichni budou, ale ty si jich nevšimneš. Přesto tě budou však milovat a radit ti. V životě na zemi je to stejné. Tvoji zesnulí příbuzní k tobě přijdou, kdykoliv na ně pomyslíš. Jsi-li dost vnímavý, všimneš si jich. A s Bohem je to podobné v tomto životě a v každém jiném.